budeme v tomto videu se budeme zabývat vzájemnou polohou tří rovin, což je velice zajímavé a těch možností je daleko více než u vzájemné polohy dvou rovin. Vědět, jak vyřešit vzájemnou polohu dvou rovin, je nutným předpokladem pro to, abyste byli schopni řešit tento příklad. Takže pokud nemáte jasnou představu o tom jak se řeší a jak může dopadnout vzájemná poloha dvou rovin, tak se určitě podívejte na video, které o tom pojednává. Já jenom připomenu, že když máme vzájemnou polohu tedy dvou rovin, tak může to dopadnout třemi různými způsoby. Buď jsou rovnoběžné různé ty roviny, nebo rovnoběžné totožné, anebo můžou být různoběžné. A základním prostředkem k určování je tedy normálový vektor. Že my víme, že roviny, které jsou rovnoběžné, tak jejich normálové vektory jsou závislé. A závislé normálové vektory to znamená pouze to, že existuje nějaké číslo, kterým když vynásobím každou souřadnici toho jednoho, tak dostanu ten druhý vektor. Třeba když máme vektor 1, 2, 3, tak závislý je třeba vektor 2, 4, 6, protože ten dostanu tak, že celý ten první vektor vynásobím dvojkou. No ale když by tady nebyla šestka, ale byla by tady třeba pětka, tak už by ty vektory závislé nebyly. Tak. No a teďka se tedy budeme zabývat vzájemnou polohou tří rovin. A zase nejdříve musíme zjistit, které z těch rovin jsou rovnoběžné. Takže oni můžou být rovnoběžné klidně všechny tři, takže to bude první případ, na který se podíváme. Když jsou rovnoběžné sigma, je rovnoběžná s rho, ta je zároveň rovnoběžná s tau, čili všechny tři jsou rovnoběžné, takže by to mohlo vypadat nějak, tak to máme jednu rovinu, někde pod ní si nakreslíme druhou rovinu, která je s ní rovnoběžná, a tady budeme mít třetí rovnoběžnou rovinu. Třeba tady může být třeba rovina sigma, třeba rovina rho a tady tau. No a teď je potřeba se zamyslet nad tím, že když jsou rovnoběžné, tak to ještě neznamená nutně, že to bude vypadat takhle, protože co když jsou některé z těch rovin totožné? Třeba rho a sigma, ty první dvě, můžou být totožné. A pak by to dopadlo tak, že rovnice, která popisuje rovinu sigma a která popisuje rovinu rho, tak je vlastně jenom jedna rovina tedy. A pod ní třeba někde máme rovnoběžnou rovinu tau. Takže by to vypadalo takhle. A to je třeba rozlišit v tom našem řešení, jestli dvě z těch rovin splývají nebo ne. No a teď oni můžou dokonce splývat všechny tři. Když by všechny tři popisovali jednu jedinou rovinu, tak by to vypadalo takto. Bylo by to zároveň rovina sigma, zároveň rovina rho a zároveň rovina tau. Tak to jsou případy, kdy jsou všechny tři roviny rovnoběžné. A teď můžou být rovnoběžné dvě z nich a já si vyberu třeba, že rovnoběžná bude sigma bude rovnoběžná s rho, ale už nebudou rovnoběžné s tau. Takže máme dvě rovnoběžné roviny, rho a sigma. A třetí rovina, která je tau, s nimi rovnoběžná není. Takže může vypadat třeba nějak takto. Tak. Možná tady je dobré nakreslit čárko. Tak, tady vidíme. Takhle by vypadala rovina tau třeba. A rovina tau. Teďka je dobré se zamyslet třeba nad tím, kolik mají vzájemných bodů tyto tři roviny. V tomto případě nemají žádné vzájemné body. Ale mají dvě, vždycky tau a rho mají spolu jednu průsečnici a sigma a tau mají spolu další průsečnici. Ale celkově ty tři roviny nemají žádný bod, který byl společný všem třem. To vyplývá už z toho, že rho a sigma jsou vzájemně rovnoběžné různé, takže samozřejmě nemůžou mít žádný společný bod. Jenže oni nemusí být rovnoběžné různé. Co když jsou totožné? Ten případ zase musíme rozlišit. Takže pokud rho a sigma popisují jednu rovinu, tak pak to dopadne nějak takto. A pak společné body mají. Je to vlastně celá tato jejich průsečnice. To jsou společné body všech tří rovin. A můžeme tady se podívat i na společné body v případě té rovnoběžnosti. Zase, když jsou nějaké z těch dvou rovin, alespoň dvě, jsou rovnoběžné různé, což je v tomto případě a v tomto případě,
tak nemůžou mít žádné společné body. Ale v posledním případě mají všechny body společné. Všechny body, každý bod jedné roviny je zároveň body i té roviny poslední. Tak, to jsou případy, kdy jsou některé z rovin rovnoběžné a ten poslední tedy případ, který může nastat, je ten, když jsou všechny tři roviny různoběžné, čili sigma je různoběžná od ro, přitom také ro je různoběžná od tau a zároveň je tau různoběžné od sigmy. Takže všechny tři roviny jsou různoběžné. Když jsou různoběžné, tak nemůžou být ani totožné, čili nemusíme se zabývat tady těmi případy, jak jsme říkali, že některé mohly být totožné a tak. No ale i tak těch případů může nastat víc a podle čeho ty případy rozlišujeme, tak to jde o to, kolik tedy bodů mají opravdu společných. Takže možná v těch předchozích případech to můžeme to napsat. Tady měli 0 bodů, které byly všem společný. Tady zase bylo 0 bodů všem společným. A tady, jak jsme řekli, to byly všechny. Byly to všechny body a byla to celá ta rovina. Takže no, zjednodušeně můžeme říct, že jich bylo nekonečno, ale ono není nekonečno jako nekonečno, protože když se podíváme na tyto případy, tak sice zase tady máme 0 bodů, 0 společných bodů, ale tady mají zase nekonečně společných bodů. Ale těch nekonečno společných bodů je popsáno přímkou, čili průsečnice, čili společné body tvoří přímku. Zatímco tady společné body, v případě, když byly všechny tři roviny stejné, tak společné body tvořily rovinu. Rovinu. A pak ten rozdíl je v tom, že třeba pokud byste řešili jako soustavu a chtěli zjistit tedy počet společných bodů a podle toho rozhodnout, tak tady vidět, že to stačit nebude úplně, protože co když vám vyjde, že nemají žádné společné body, tak nevíte, jestli je to tento případ, nebo tento případ, anebo třeba tady ten případ, kdy jsou jenom dvě různoběžné. No ale můžete třeba, pokud vám vyjde, že těch bodů je nekonečno, tak v tomto případě by ty body byly závislé na dvou parametrech, protože máte rovinu a rovina je přeci závislá na dvou parametrech, že? Když máme parametrické vyjádření, tak potřebujeme bod, to nás tím moc nezajímá, a máme nějaký, a máme dva nějaké vektory. Zatímco přímka má jenom jeden směrový vektor. Čili tady by ty body společné byly závislé, byla by to rovina, čili závislé na dvou vektorech, zatímco tady by ty body byly přímkou, čili závislé jenom na jednom parametru. Takže třeba tady bychom měli parametry T a S z R a tady by byl jenom jeden jediný parametr z R. Takže to byla trochu odbočka. Podívejme se tedy na to, kolik společných bodů můžou mít tři různoběžné roviny. No zcela evidentně nějaké společné body mít budou, to je jasné, protože aby neměly, tak by musely být nějakým způsobem alespoň některé z nich různoběžné. A nejlépe si to představíme na krychli. Takže nakreslím krychli, tak, ještě zadní stěny. No a teďka si sem tedy zakreslíme některé roviny. Kolik by těch bodů mohlo tedy být společných? Tak první věc, která nás napadne, že by třeba mohli mít jeden společný bod, a to určitě realizovat jde. Představme si rovinu, která je tady ta levá boční stěna z našeho pohledu tedy. Takže máme takovouto rovinu. Druhou rovinu si vezmeme spodní stěnu. Tyto dvě roviny mají zatím společnou průsečnici, že? Tady takováto přímka. No a když se vezme třetí rovinu, například nějakou, a já ji zakreslím jinou barvou, ať se dobře rozliší, že když si třetí rovinu vezmeme takovouto, tak my jsme řekli, že společnou průsečnicí těch dvou fialových rovin je tato přímka, no a ta má ještě s tou zelenou rovinou pouze jeden společný bod, že? Takže celkově ony tři roviny mají jediný společný bod, jeden společný bod. Fajn. A teďka může nastat třeba takový případ, kde by mohly mít všechny, kde by mohl být zase nekonečně společných bodů.
Čili zase by to mohla třeba dopadnout tak, jako to byla tady ta přímka. Zkusme tady jenom mírně modifikovat ten poslední případ. Měli jsme takovou tu rovinu, levou boční stěnu a spodní boční stěnu a ty měli společně nekonečně společný bodů, tato přímka, že? No, takže teďka bychom chtěli rovinu, která by obsahovala tuto přímku. Takže to by mohla být nějaká, a zase zakreslím jinou barvu, ať je v tom dobře vidět. Když bychom měli třeba rovinu takovouto, která vypadala nějak takto, tak ta obsahuje tu naši přímku, tu jejich společnou průsečnici. A teďka je tedy společnou průsečnici všech tří rovin, nebo ty tři roviny mají společnou průsečnici, a těch bodů je zase tedy nekonečně mnoho společných a jsou zase závislé na jednom parametru, protože se jedná o přímku. No a třetí případ, a teď si uvědomuji jednu nepřesnost, které jsem se dopustil. Oni ty vlastně tři různoběžné roviny nemusí mít žádný bod, který by byl společný všem třem. Oni samozřejmě musí mít, když jsou různoběžné, tak musí mít dvě a dvě různoběžné roviny, mají společnou průsečnici, že? Čili jednu přímku. Ale pokud tyto tři přímky budou vzájemně rovnoběžné, všechny tři, tak pak ty tři roviny nebudou mít žádný společný bod. Teď, když to tak říkám, tak je to trochu abstraktní, ale když to nakreslíme, tak uvidíte, že je to velice jasné. Vezmeme si rovinu spodní stěny. Rovinu spodní stěny. Dále rovinu, která bude vypadat, zkusme ji tam odkreslit zelenou barvou, která bude vypadat nějak takto. Čili řekněme tady třeba ve středu těchto dvou hran má třeba body. Takže máme takovouto šikmou rovinu. A teď si vezmeme třetí rovinu, která bude obsahovat tuto přímku té zelené roviny a tuto přímku, která je s ní rovnoběžná, té fialové roviny. Takže ta rovina vypadá takto. Vypadá, už ji v podstatě máme určenou, že jo, těmito dvěma rovnoběžnými přímkami. Ta rovina vypadá takto. A teďka se podívejme na, jaké jsou vzájemné průsečnice. Průsečnice žluté roviny a fialové roviny je tato přímka. Průsečnice zelené a fialové roviny je tato přímka. A průsečnice žluté a zelené roviny je tato přímka. Čili teď ty průsečnice každých dvou rovin jsou navzájem rovnoběžné. Tady asi nebylo moc vidět. Kreslím jenom znak pro rovnoběžnost, takže jsou vzájemně rovnoběžné, čili se nikdy neprotnou. A teď je tedy těch společných bodů je tedy opravdu nula. Takže, co z tady tohoto plyne, jako první věc je to, že nám nestačí zjistit počet jenom nulových bodů, tady počet společných bodů, protože vidíme, že v několika případech mají třeba, když je nula společných bodů, tak těch možností je strašně moc. Takže první, co je dobré rozlišit, jestli nastávají případy v levé kolonce, nebo v tom prostředním sloupci, anebo v tom třetím sloupci. Takže se podívejme, jak to dopadne tady. Pro rovnoběžnost potřebujeme normálové vektory, takže je zjistíme, to není takový problém, že? Normálový vektor takhle, s indexem sigma bude normálový vektor sigmy a normální vektor získáme z obecné rovnice velice snadno, že? Vezmeme koeficienty u x, y a z. Takže máme 1, minus 1 a 2. Normálový vektor roviny rho máme pak 1, 2 a méně 1. 1, 2 a méně 1. No a normálový vektor roviny tau máme 1, méně 2 a 3. No a na první pohled vidíme, že ony vektory nejsou závislé, protože všechny mají xovou souřadnici 1, čili by musely být totožné. Že když mají jednu souřadnici totožnou, tak už musí být totožné, tak už musí být všechny totožné, aby byly závislé. Protože to bychom museli násobit vlastně jedničkou, že? Ale ty další souřadnice už nikdy totožné nejsou. Takže všechny vektory jsou
normální vektory jsou různoběžné, nebo jsou nezávislé, pardon, a čili nastává tato třetí možnost. Ten třetí sloupec. No a teď musíme rozlišit tři různé případy, nebo který z těchto případů nastane. A když se na to podíváme, tak tady už lze použít to, že zjistíme počet bodů jenom jednoduše. A když ten počet společných bodů bude 0, tak víme, že se jedná o tento případ. Když 1, tak se jedná o tento případ. A když nekonečně, tak se jedná o tento případ. A pak samozřejmě první, co bychom měli určitě jako výsledku vést, je, že všechny tři roviny jsou různoběžné, takže roviny jsou různoběžné vzájemně, všechny tři jsou navzájem různoběžné. A ještě teď musíme tedy dodat něco, a to, že buď mají jeden společný bod, nebo mají společnou průsečnici, anebo nemají žádný společný bod, jejich průsečnice navzájem, průsečnice dvou a dvou rovin jsou rovnoběžné. Takže to pojďme spočítat, zjistíme počet nulových bodů. Takže řešíme vlastně soustavu tří rovnic o třech neznámých. Tady i máme tři rovnice o třech neznámých. No a teď můžeme využít, pokud znáte, jak se řeší rovnice pomocí matic, tak to může být samozřejmě usnadnění, ale pro tři rovnice o třech neznámých určitě lze použít ještě jednoduchou, jenom prostou aplikaci oné sčítací metody, kdy napřed eliminujeme jeden parametr, pak třeba další parametr a tak dále. Takže úplně nejjednodušší je se, nebo nejjednodušší bude se zbavit x, protože to tady máme vždycky s koeficientem 1. Takže když se vezmeme třeba tady, my chceme teďka vytvořit dvě rovnice, že, které jednu získáme třeba pomocí těchto dvou a jednu pomocí těchto dvou a přitom se zbavíme x. Takže když se vezmeme rovnici, která popisuje rovinu sigma a odečteme od ní rovnici roviny rho, tak dostáváme x minus x je 0, to je bezva, to jsme potřebovali, zbavit se x. Minus y, minus, odečítáme, minus 2y je minus 3y. 2z, méně z, to je 2 plus z, čili plus 3z. A méně 1, méně 2, odčítáme zase, čili méně 3 se rovná 0. A druhou rovnici získáme tak, že si vezmeme předpis roviny ρ a odečteme od něj předpis roviny tau. Zase x minus x se odečte, to je bezva. 2y minus minus 2y budou 4y. Minus z minus 3z je minus 4z. A plus 2 minus minus 2 je plus 4. A se rovná 0. Teď máme dvě roviny, ale než budeme pokračovat dál, tak je zjednodušíme, protože si můžeme všimnout, že první rovnice je dělitelná třemi, všechny koeficienty tedy jsou dělitelné třemi, takže po vydělení třemi dostáváme a možná ještě vydělíme ne třemi, ale minus třemi, minus třemi. Takže máme y méně z plus 1 je rovno 0 a druhou rovnici vydělíme čtyřmi. Dostáváme 4y lomeno 4 je y, minus 4z lomeno 4 je minus z a plus 4 lomeno 4 je plus 1 se rovná 0. No a už v tomto momentě vlastně vidíme, že co nám vyšlo je totožné, čili řešení bude nekonečně mnoho. A mohli bychom pokračovat dál, že když odečteme, když bychom se teďka chtěli zbavit vlastně y, tak si vezmeme tuto rovnici a vynásobíme ji minus jedničkou. No a pokud bychom to chtěli dělat, tak teda to jsem nemusel dělat, že je minus trojkou, ale to nevadí. Když si vynásobíme tedy tuto rovnici zpátky tou minus jedničkou, tak dostaneme minus y plus z a tady bude minus 1, minus 1. A když tyto dvě roviny sečteme, tak se zbavíme nejen y, ale také z a zbavíme se také jedničky, protože minus 1 plus 1 je 0 a vyjde nám 0 se rovná 0, že? Takže z toho vyplývá, že počet řešení těchto tří rovnic je nekonečně. A když se podíváme zpátky na ty možnosti, tak nekonečně možností bylo zde. Takže výsledek by byl, že roviny jsou různoběžné a mají jednu společnou průsečnici.
No a my bychom byli tu průsečnice, jedna společná průsečnice, my bychom jim byli schopni i vyjádřit, když se vrátíme se, jak jsme to počítali, tak vyjádřit průsečnici těchto tří rovin bychom byli schopni, když si zvolíme nějaký parametr, když si řekneme třeba, to už se tady po nás nechtělo, takže to už je něco navíc, ale není to zase tak těžké, takže se na to můžeme podívat, že bychom si řekli, že třeba zvolíme si třeba z si zvolíme, že bude rovno našemu parametru t. Jednu neznámou si můžeme volit, protože máme přímku a tam si můžeme zvolit v prostoru, tedy zvolíme jeden, nebo nejenom v prostoru si zvolíme jeden parametr, jednu souřadnici a ty další můžeme pak dopočítat. Takže jak by to vypadalo tady, když z se rovná t, ta poslední souřadnice z se rovná t, tak potom třeba z této rovnice, která je, já ji přepíšu, vše není možná moc vidět, y minus z plus 1 se rovná 0. Takže z toho dostáváme, že y je rovno a zbytek si převedeme na druhou stranu z méně 1. A přitom z je rovno t, že? Takže můžeme napsat, že y je rovno méně 1 plus t. Méně 1 plus t. No a teď ještě zbývá vyjádřit xovou souřadnici, ona je průsečnice. A x se rovná čemu? Takže když se vezmeme tady třeba, tady zase tu první, tak dostávám, že x je rovno a zbytek si převedu na druhou stranu, čili y méně 2z a plus 1. No a dosadíme si zase, co už víme. Takže y je rovno méně 1 plus t. Méně 1 plus t. To je naše y. Méně 2z, kde z je t, čili méně 2t. A plus 1, to je tady ta jednička. No a když si to upravíme, sečteme minus 1. Plus 1 dostáváme 0, že? To se nám odečte. A t minus 2t je méně t. Takže už máme i parametrické vyjádření průsečnice. X je rovno méně t. Y je rovno méně 1 plus t a z je rovno t, kde t je tedy parametr reálný, protože máme celou přímku. Takže toto by byla jejich společná průsečnice. To byl tedy případ, my jsme měli případ tří rovin, které byly navzájem různoběžné. A teď jenom ještě stručně bych připomenul, jak by se postupovalo dál, kdyby byly ty roviny nějakým způsobem rovnoběžné. Tak tam už je to velice jednoduché. Když zjistíme, že dvě právě jsou rovnoběžné, tak můžou nastat jenom tyto dva případy. Takže zjistíme pouze to, jestli ty roviny jsou zároveň totožné nebo ne a oznámíme to. No a podobně v tom prvním případě, pokud jsou všechny tři rovnoběžné, tak zase zjistíme, jestli jsou totožné všechny tři, anebo jenom některé z nich a zase řekneme, který z těch tří případů nastal. Nemusíme tady vůbec zkoumat počet těch společných bodů.